naliješ, tak nalivej, nalivej, vole. No ale počkej, ty jsi mačaftu. Já nejsem mačaftu, já se jenom dívám, až si to půjdu poradku. Ne, co otevřu, bez mikiny ani hovno. Já to kontroluju. Mikinu mám, vole, no. No pak jistu to nalivuje, vole. Pojď ho, vole. To bylo. To jsi můžu nalívat, ne? Já jsem střízlivý jediný. Hej, tak co chceš? Ty řídíš? Kurva, ty kombinace. To je zelená? Já jim to vole, to nic nemá. Chceš to? No, vorečku. Zelená došla, ne? Už bliješ? Ne. A piješ? To nebo vorečku jim dej, no. Já už ne zas. To je dobré, ten magister je pokud je vychlazený, tak je super. Vy jste vzdělat dvou kluci, vole. Baví. Všichni? Co baví? A proč? Netoč to, kurva.